Tak ahoj, já zdravím jo, diváky a čtenáře Drajmagu. Dneska je tady se mnou Oja, která bude mít 1. března v muzikšule v Žitavě vernisáž. Ta tvoje výstava Linoritu nese název non, lo, non Ora et Non Labora. Co je to za výstavu? Je to ten název je takhle krkolomný, protože původně to zní ora etla bora. Je to jako modli se a pracuj. Je to středověký úsloví jezuitského řádu, myslím. A já jsem nad tím hodně přemýšlela, jako když člověk má na sobě vlastně jako pracovat, pořád zlepšovat se a v tomhle světě být nějaký lepší a pracovat na všem, tak jsem si to právě, tak jsem to znegovala, jakože nemodli se a nepracuji, protože Uh, dneska jako by se mi nabízí tolik možností a zůstat jako sám u sebe a dělat jenom to, co člověka baví a vyloženě to těší, jenom jeho je těžký, takže tahle výstava má jako symbolizovat uh, pro mě tohleto. Je to 19 linoritů, mají i latinský názvy, aby to bylo jako v duchu celý, celého toho jako konceptu a jsou to vlastně uh, ilustrace Původně to byla ilustrace do knížky, která jako nikdy nevyšla a už ani nikdy nevíde. A pro mě to jsou jako hodně takové osobní věci. Jsou tam, asi tady můžete za mnou nějakou část vidět. jsou to prostě... Jsou to prostě... Jak to říct? Tak, pardon. Je, to, je to vždycky nějaká... Třeba tenhle ten obrázek se jmenuje třeba Láska a je to pro mě nějaký znázornění v tu chvíli uh, té věci. A ty budeš taky v Žitavě v muzikšule vystavovat i kromě téhle výstavy i linority hudebních nástrojů. Je to tak? Měla, chtěla bych tam mít uh, pár věcí, které budou přímo udělané jenom pro tu školu. Aha. A bude ta výstava prodejní? Bude. Prodejní určitě bude, ale jak už si v minulém vlastně rozhovoru s, s kamarádkou nebo se s mojí známou Álou, tak je to dost uh, složitý uh, si ocenit svoji práci. I, jako v Česku je to prostě složitější a určitě bude prodejní a ty ceny budou prostě smluvní. Když někdo bude mít zájem, tak mi prostě řekne a domluvíme se. Jo, tak jo, já bych se teda... Vrátila na začátek, o, ty jsi studovala v Jablonci, o, mince. Je to je, obor? Je no. Ono se to stejně pořád mění jako název toho oboru, ale jmenovalo se to medailerství, medailerství a kovorytí a plastické rytí kovů se to jmenovalo v tu dobu. Aha, takže, a, takže co, jste, co jste se tam učili? Tam vlastně hlavní je vlastně ta uh, rytina a, a plastika, jakože. V, ve formě reliefu, když se dělá právě mince nebo nějaká medaile a to tam jsme dělali vlastně jsme rily really. rily jsme a <laughs> really tiskali a tam jsem zjistila, že ta forma mě nějak baví, přestože jako to, co dělám nebo to, co mě na tom baví, je vlastně úplně jako to, co třeba většina těch rytců nebo ty, co mají rádi rytiny a známky a takovéhle věci, které jsou vlastně precizní a vždycky úplně profesionálně všechno perfektní, tak já jsem právě, mně se na tom líbí ta, to neperfektní prostě. Líbí se mi ty přetisky, různé chybovosti prostě v těch tiskách, jak je každá ta věc jako originální, přestože je vlastně daná ta matrice, z který ty tiskneš, takže po každý se dá vytisknout vlastně jinak a vznikne ti něco jako jiného. takže každý, každý ten tisk je v podstatě způsobem originální. Ty jsi vlastně po téhle škole šla krátce na vyšší odbornou ryteckou, jestli to říkám správně, mm -hmm. ale potom si studovala pohřebnictví. Tak jsem se tě chtěla zeptat, co tě k tomu inspirovalo, je to jako ne, pro mě, já to slyším poprvé, že někdo takovou školu studuje, no, no teď, no je pravda, že asi těch oborů, nevím jak teďka, v té době, co jsem byla já, tak už tady těch oborů jako moc, co se týká tý, toho pohřebnictví nebylo, tohle je speciálně vysvětlí na Cázavou, je to vlastně obor vlastně spíš podnikatelský, protože se to jmenuje uh, Podnikání se zaměřením na provozování pohřební služby. A já jsem tam šla uh, vlastně z důvodu, že uh, jsem se začala zajímat o to, vlastně, co s lidmi je potom, když jim někdo umře. A pak už má jenom vlastně v rychlosti zaplatit pohřeb, rychle to nikomu nejlíp s tím neobtěžovat, prostě s tím smutkem si být sám. A mě vlastně zajímala spíš, ne, že bych potřebovala jako uh, provozovat zrovna pohřební službu, nebo sjednávat pohřby, nebo vyrábět rakve, nebo dělat patologa, což je zase úplně něco jiného, ale spíš mě zajímalo to, to, to proč se vlastně, proč je v téhle tý společnosti naší český smrt takový tabu. Takže s tím Aha. jsem tam šla, tam jsem ztratila rychle uh, vlastně ty, tu představu tohleto, protože jsem zjistila, že jako je to trošku jinak, jako ta, prax, ta praxe ale jako, určitě jsem se koukla do pár krematorií, do zákulisí a vlastně jsem to celé jako viděla z té strany, co jsem jako potřebovala v tu dobu, to pro mě bylo asi jako důležitý nějakým způsobem. Aha. A děláš třeba i linority že Nebo to Můj právě, můj jako původně, co jsem jako chtěla vlastně odprostit i jako vlastně ta, tu, to téma té smrti od toho, že to je něco nepřirozeného nebo něco, o čem by se mělo mlčet a vlastně jsem dělala i třeba jsem vlastně dělala jako Lenorit parte pro svého tátu, což vlastně mě taky vlastně vždycky úplně irituje, jak vlastně každý to parte, i když každý člověk je jiný, vypadá prostě stejně a jak člověk vlastně v tu chvíli to nechce řešit a není na to připravený, tak vlastně udělá, jako udělejte to tak, jako v celku si koupím ten pohřeb s tím parte a takhle a vlastně není tam jako nic tak osobního. Takže jsem vlastně chtěla třeba udělat jako nějakou zlepšení i v tomhle tom, že lidi by se třeba mohli objednat jakoby parte, jo, ale když jsem asi s tímhle třeba přišla tady na poradu do tedy... Berecký inkubátoru, kde vlastně jako ti pomůžou jako s podnikáním začít. A když jsem tam jako řekla, že jsem jenom veselá, že bych chtěla mít to jako v tom méně a že bych chtěla dělat jako parte, tak jako bych řekla, jako, že to není vůbec dobrý <laughs> nápad a že lidi na to nejsou jako připravení, nebo jako takhle to uchopit, že prostě dělat jako, že mě se líbí to taková ta drobná grafika, prostě pohledy, přáníčka, vlastně ma, dělám i vlastně malé věci, i když třeba se budu věnovat jakým větším tiskům, už tady na tom jako mám jak větší stroj, tak bych mohla, tak vlastně jsem jako vlastně si říkala, a, a chtěla bych dělat prostě jako narozeninový přání, parte a takhle a prostě tak prostě to se úplně zbláznila prostě, to těžký budu mít taková zablaze. takže se tím jsem, co se týká toho jako umění v tom uh, pohřebnici, tak jsem dělala jenom parte a vlastně jsem dělala jeden pomník pro kamaráda, co je na, na Míšeckém hřbitově. Aha. Ten jsem dělala jako suchu z uh, pískovcem. Uh -huh. Tak jo, ty si vlastně mi tady před rozhovorem říkala, že, uh, že děláš i workshopy a chystáš jeden workshop taky v Žitavě. Když odbočím teda odpoření, tak uh, řekni nám své plány na... na... Příští rok. Na, tak, jako na, na tu nejbližší dobu. Teď se, teď se na to strašně moc těším, že to vlastně bude prv, jak, jak výstava, tak vlastně ten workshop bude jako první moje zkušenost takhle v zahraničí, jako oficiální zkušenost v zahraničí. Takže tam budu mít vlastně v žitavě v Salzhausu. Bude probíhat uh, osmitýdenní kurz Lenoritu, kde vlastně každý týden bude dvouhodinovka, pro lidi, kteří se přihlásí. Bude to teda bohužel, v, nebude to v Němčině, bude to jako v češtině a v angličtině vedený, protože bohužel německy nemám natolik, abych tam mohla uh, to říkat celý v Němčině, ale řekla jsem si, že to vememe i tou formou, že si tam uděláme nějaký flipchart nebo takhle a budeme si tam vlastně říkat názvy třeba těch nástrojů, nebo když budu povídat o té teorii a historii, tak to tam vlastně se zkusím doučit trošku jako v té Němčině, takže to budu brát jako pro sebe i je velký nějaký jako úkol tam, jako co tam potřebuju. A vlastně další workshop bude budu dělat pro člověka v na téma lidská práva a ten, bude třina, ten proběhne 13. dubna. A vlastně ale ten to míchám trošku, ale ten, ten kurz toho Lenoritu v Žitavě taky bude začínat v Dubnu. Tak děkuju. Já taky děkuju. Děkuju za rozhovor. Ať a, se taky povede jde. vernisář, Uvidíme jo. se tam. Jo.